Dobrý den, jmenuji se Michal Křenek a tady vás zdravím z Milána, stacione centrále Milano, vlaková, a za mnou je prostě krásná budova, jo. Itálie je prostě fantastická města, fantastické město, fantastický stát na historii. A celkově prostě je tu co vidět, jo? Je tu 75% vlastně světové historie, a vlastně každé město, kam pojedete, tak je tady zajímavé, jo? Každé místo má svoji kulturu, je tady spousta dialektů a je to prostě všechno hodně, hodně rozmanité, jo? Takže mějte se krásně, kdyby vás cokoliv zajímalo, třeba o Miláně nebo o čemkoliv. Chtěli byste cestovat po Itálii a chcete nějaký detaily, tak se klidně ozvěte. Jo, a tady vás zdravím z krásného prostě místa, kde si myslím, že má to prostě nějakou mystiku v sobě, má to v sobě historii a tady tyhle místa prostě fascinujou. Mějte se krásně, zdraví vás Michal Křenek.